V dnešním videu se podíváme na video, kde Dodo hází šipkou na mapu a kam se trefí, tak tam bude cestovat. A na to já jsem extrémně zvědavý, kam to bude, a video od Doda v tomhle stylu jsem v životě neviděl. Takže jsem na to extrémně zvědavý, mám tady připravený videjko, nechme se překvapit, co z toho bude, hoši, takže jdeme na to. V dnešním videu poletíme společně se Zubíčkem na místo. Mám tady připravenou mapu Evropy, no a kam poslepu hodím šipkou, tak společně se Zubíčkem poletíme, hoši. Takže já doufám, že to hodíme na nějaký dobu. Kámo, jen škoda, že tam třeba neměl mapu celého světa, ne? Teď, že by, nevím, trefil, nevím, Japonsko nebo něco takového, nebo Ameriku, víš co. Ale i tak koukám, že tam má Egypt, kámo, Skandinávii, super. Co když se netrefí, co když se trefí do oceánu? A je extrémně malinká, takže bude to hodně random. No každopádně, nejdřív jsem chtěl házet sem, ale pak jsem si uvědomil, kámo, že asi nebude úplně lehký se trefit, a kdyby jsem se trefil, kámo, tou šipkou kovovou semka do toho, tak by to bylo kukty, protože sledujete. To bylo blbý, no. Víš co, to se normálně jako zapíchne, kámo. Takže tady házet nemůžeme. Každopádně gouťáci mi tady pomáhají, což je super. No ale nejlepší místo asi je podle mě tohle, kámo. Když se netrefím, A nebo jde na balkon, no, i když vám to bude padat na lidi, no. tak to poletí do zdi, což podle mě jako asi není tak hrozný, ne? Jako tak, hele, tak jako kámo, to je studio, hoši. Prostě takovéhle věci, když se stanou při natáčení, tak to je riziko povolání. Hlavní účel téhle místnosti je natáčet videa, takže to beru. Ale to podle mě bys musel být jako hodně jalový, aby se trefil mimo ten polystyren jako. No kámo, nevím, ty kdyby házela, tak já to plně mysnu. Co kámo, to je úplně malinký odsaď. Počkej, pojď mi to, kámo. Hoši, sledujte, jak je to malinkatý, kámo, ta mapička jako. Počkej, tak já se dám Schválně, na kolikátý pokus to trefí, typujte. testovací jednu. Tak jde. Teď, že budu koukat, kámo. Schválně, kámo. Zkusím se trefit takhle semka, jo. Teď. Tak jo, kámo. Schválně si se trefím do té šipky, OK? Tak pojď. Koukám na to, jo. Odkud budu vůbec házet, kámo? Yes. Jako kámo, tady nebo všechno. Tohle je asi dobrá dálka, ne? Jako takhle nějak se podle mě hazuje normálně, když házíš. Kámo, ale to je daleko moc. Tak schválně. Hoši, teď koukám, OK, tohle je taková testovací. Ču, ale jsi chodíš. Ty vogo. No, jsem velice zvědavý. Že ty budeš házet poslepu? Jo, každopádně, hoši, nemám tady nic, čím by jsem si mohl zakrýt oči, takže hoši, použiju. OK, poslepu, let's go, tak kámo, tak to bude na 10. pokus. Je tady no nic merch na stránce nonicmerch.cz, co můžete taky pořídit. No a počkej, kámo, teď ještě musím vidět, musím tady setupnout. Musíme tady dát, kámo, záběr na tohle. Zvíček tady taky házet na nečisto, tak pojď házej. Ukáž? Ty vogo, tak to bylo víc close než já, kámo. To bylo víc close. Jo, ty vogo, nebys házet ty normálně. Ale já se nemám smáš, já bych to taky vůbec To je netrefil. hodně těžký, ale trefit jo, nějakou takovou mapičku malinkou. Podle mě, když se trefí, tak to bude oceán, nějaký moře. Fakt? No, já jsem to probíral s váma na streamu a vy jste hlasovali, že když náhodou netrefím žádnou zemi, tak mám házet znova. Takže když netrefím zemi, tak hážu znova. Jako kámo, já si myslím, že stejně i když budu mít zavázané oči, tak je to useless, protože i tak nic netrefím, kámo. No, já jsem právě říkal, že jsem jako zbytečná jako komplikace. Ale to je lepší No to jo, no, ty vogis. na thumbnail, kámo. Jo, to jo. Už doufám, že takhle nebudete využívat no nic trička. No hej, kámo, tak já jsem cooked jako. Ne, no cap, jako kámo, tak to, hej, já nic netrefím. Trefí Zoička, ne? Kámo, tak tohle to je nereálně. Počkej, musím se podívat. Tak jo, hoši, chceme se Zovíčkem trefit něco, kde je teplo, že jo, Zovo? Nějaký Španělsko ideálně. Prosím, kámo. Jedu radši pryč, kámo. Doufám, že to nebude cinknutý. Že víš co, že by to nestřihli a najednou, ty jsme trefili Španělsko, no nic. Ty trefíš mě. Tak jo, horší, vůbec nic nevidím, jdeme na to, kámo. Můžu? Tak pojď. Ne, trefil jsem něco? Jo, ale nic. Ne, ukáž? Trefil se polystyren. Ty voga, to byl dobrý hod. Ok, už je polystyren jsem trefil na první pokus. Je, tak se tady budeme dlouho, kámo, ta mapa je fakt malinká. Já nemám jít blíž. Já se tady blíž, ne? Já jdu blíž, kámo. Se to poslepu, kámo, takže je jedno, jak jsem blízko. To jo, ne. Cože? Ne. No hoši, tak jo, hitnul asi Tošu. Co jsem trefil? Ty Magore, Itálie! Ale co by ještě měli udělat, kámo? Tak cestovat na to místo, kde to hitli, kámo, to by bylo ještě víc golden, víš co? Že by se jako nevybrali třeba Řím nebo něco takového, ale letěli by, kámo, prostě kde to hitli. To je dobrý, tam je teplo, hoši. To je do pohody, Počkej, ale jo, je to Itálie, kámo, podívej se na to. Kámo, ale dobře se trefil. Ty kráso, a to je u Říma, to je u Víme, jak Říma. to Jo, funguje. tak kusek, ne? Ty tak, kámo, ale my máme letět do země, kterou trefím. Tak kámo, Itálie je i Sicílie, ne? Ty jsi taky v Itálii, ne? Co? Tak jak to vyberem, kámo, jak to vyberem? Hej, mám kámo, vytiskneme, kámo, teďko mapu Itálie. Vytiskneme mapu OK, tak to je dobrý, kámo, to jsem nečekal. Itálie. Trefíme tam, kam to. A jestli, kámo, trefím Sicílii, tak do Sicílie, jestli trefím Řím, tak do Říma a tak. Okay. Jo, dělej! Už si normálně letíme do Itálie, tak to je cook. Kámo, tak to si trefil sám dobře. Kámo, jako do Itálie bych taky mrtě chtěl. Jakoby asi ne úplně nahoru, možná jako Řím bych se chtěl podívat jakoby na třeba den, dva, že já úplně na ty města nejsem. Ale třeba přesně podívat se jako někde ty dolů
do Itošky, kámo, to mě hrozně bavilo, jako tam trošku navnímat, jak tam ty borci žijou. A prostě jak tam mají tu siesta, ne, že prostě ve 12, ve 2 zavřou v obchod a jdou si na 2 hoďky prostě schrupnou, odpočnout si, ne. Tam to prostě neřešej. To bych chtěl hrozně jako nacítit, protože mi tady přijde, že tady všichni se ty honí a tam prostě čilec, kámo. Ale vůbec nevím, jak to tam je, takže uvidíme, třeba to zjistíme. To je tak na první dobrou, jako. Ty docela jo. Nahoře je to lepší, hezčí příroda. Fakt jo, já jsem si právě opak, že nahoře to není moc hezký. Já jsem si, že budeš trefat takže takhle kolem nebo nějaký moře, ale jako dobře jsem trefil poslechu. Tak jo, hoši, Itálie, my jsme se se Zovíčkem rozhodli, že asi nebudeme házet znova, kámo, to už bychom to overdragovali jako to házování, kámo. Každopádně, počkej, upřímně, já nevím, teď Kámo, škoda. nejbližší město, jaký bylo. Tady máme každopádně Itálii. A pojď za mnou. Nejbližší. Kámo, Řím, klasika. Počkej, já jsem v Itálii nikdy nebyl, ale tak dáme Řím. Nebudeme házet znova, dáme Řím prostě. Jeden hod poslepů, ten byl mimo a druhý byl semka, takže já si myslím, že Řím, hoši. Pojď se v Římě, kámo. Je tam fakt Řím dole, no, tam, kde to trefil, není to cinknutý. A vůbec nevím, co tam je do prčic. Jako taky jsem nikdy nebyl, no. Jako jediný, co vím, že tam je taky Koloseum, no. Ukáž? Ty magore, a to jsou dobrý fotky. Co? Koukej, hoši, Koloseum tam je. Pak je tady To je hodně Photoshop bez lidí. Řím dovolená 2026. Ty jako vypadá tam hezky, kámo. Takový Podle těch fotek tak to jo, no. jakože, abyste si nemysleli, já když jsem úplně špíná, kámo, já jako znám Řím, jo, ale nikdy jsem tam nebyl, nikdy jsem to nějak extra negooglil. Tak to vypadá jak, kámo, to vypadá jak nějaká prastorická Praha. To je dobrý, ne? Co? OK. Ale Řím je hezký město, no. Řím je hezký, jako taky si myslím. A můžeme tam jít na římskou pizzu a tak. Hoši, tam se dá to udělat mega moc, kámo. Jak jsi spokojený s tím, co jsme tady to? Jako, kdyby se dělal cokoliv, tak jsem vlastně spokojený, protože já jsem nikdy moc jako nikdy nebyl, ale Řím je podle mě jako fakt dobrý. No, já jsem se bál, že trefím třeba Norsko, kámo. To bych nechtěl, tam byla zima. Jako jo, jako Kámo, Norsko, kámo, ty vole, to je fakt jako upřímně. Byl jsem v Norsku a to bylo nejhezčí místo, kde jsem jakoby byl. Ta příroda, kámo, úplně někde jinde, prostě hory, vodopády, na každém místě. Takže jako Norsko, kámo, si to cítí hrozně, ale kámo, bomba. to jsem rád si trefil něco, kde je teplo, jako to je hlavní. A Jako Řím je fajn. Do Norska v zimě třeba OK, ale teďko tak to by byl kuk. Sorry Takže za myšku. my se jdeme podívat na nějaký letenky. Každopádně, když letíme do zahraničí, tak bychom se měli trošku připravit, ale naštěstí tohle to mi dost ulehčuje Revolut. Stáhněte si Revolut zdarma přes můj odkaz v popisku, použijte kartu a můžete získat 400 korun. První věc, kterou budu řešit, tam jsou zima. peníze. V Revolutu si můžu Na koupání snížit ne, peníze ale přímo v apce, nebo třeba v prostě létě zahraničí tam platit budete, Revolut na kartou koupání si a myslím. apka mi peníze automaticky převede platbu. Druhá věc je internet, protože budeme v Itálii a nebudu mít data, tak se možná nedostanu ani z letiště. V Revolutu si můžu koupit eSIM balíček. Hodnocení víc jak forem 100 ještě není zemí a data sestíhaný, jsou ale- dostupný ale- už od 30 korun za destinaci. A třetí věc je Začátkem bezpečnost. příštího Na týdne cestách snad. člověk řeší taxíky, online rezervace, hotely a milion plateb. V Revolutu si můžu kartu zmrazit přímo v apce, zapnout notifikace, nastavit limity nebo použít jednorázovou virtuální kartu na online platby. No, takže destinace je jasná, Revolut mám připravený, no a zjistíme, jestli tady tohle byla osudová chyba, anebo tenhle výlet bude stát za to. Stáhněte si Revolut zdarma přes můj odkaz v popisku, použijte kartu a můžete získat 400 korun. Hoši, objednáváme tady letenky a objednávat letenky je největší finta na planetě, kámo. Hoši, já vím, že v letectví je strašně moc různých fint, různý příplatky, kámo, a tak dále a tak dále. Víš co, ty projíždíš prostě tu leteckou společnost a tam máš furt za něco prachy, kámo. Ale já jsem tady našel nejlevnější lístky letenky v čas, který chceme letět. Měly původně stát 10 000, pak na té stránce bylo, že stojí 13 000. Tak jsem si řekl, OK, kámo, OK, už jsem tady vyplnil, tak to tady vezmu prostě. Jo, bylo to třeba o 200 korun. Kámo, není to moc 13 000 do Říma. Já ty vole, vždycky kupuju, jako takhle, já lítám ekonomkou, jo, ale kámo, já jsem za ten kupoval dražší letenky, když za 2000 tam a zpátky. Dražší než na nějaký jiný stránce. No a potom, kámo, mi tady vyskočila cena 16 000 a vyskočila tady letecká společnost bohužel zvýšila cenu o 2700 korun. Kámo, přísám doslova, mě ta cena vyskočila aktualizovaná prostě. Celou dobu tam byla jedna cena a pak najednou tohle. Kámo, občas jsou scam, no, ty jako letenky, to jako co já doporučuju. Tak se, když chcete úplně nejlevnější letenky, tak já chodím na Kiwi, kde ty letenky hledám, takže já si tam zadám tu destinaci. Teď si tam zobrazím celý ten kalendář jakoby zhruba toho měsíce, kdy chci letět. A oni tam jednotlivý dny ukazují, kdy se jako lítá za nejlevnější peníze. Občas jakoby ty lety jsou delší, ale to zase jakoby co já jsem lítal tady jako po Evropě, tak to prostě bylo úplně v pohodě, že jsme nikde jakoby neletěli prostě špatně nikdy z mezi přistáním. A tam si vždycky najdu ten nejlevnější let, nebo ten termín, kdy to je fakt levný, jakože tam dají vyhledat prostě ty termíny. A potom, co je takový game changer, tak to nekupovat přes nějaký takovýhle Kiwi nebo něco takového, který to jako prodávají, protože tam mají logicky nějakou přirážku, ale jít přímo jakoby k tomu dodavateli, takže třeba když letíte s Ryanaireem, tak to koupit od Ryanairu a takovéhle společnosti. A to je fakt jako game changer, jak ty letenky mít za něco nejlevnější, ale ty o 13 000 za letenky. 16 pak zdražení, hoši, tak ty bláho. To je jako masakr. Kámo. A víte co je nejhorší? Šel jsem na kiwi.com, což jsem slyšel Yes. recenze na O tom teď mluvím, hoši. to. A kámo, řekl jsem si, OK, tam aspoň tohle to neudělají, kámo. Kiwi je velká firma, tam prostě jako se tohle to nestane, kámo. Pak ještě super, nekupujete na tom Kiwi, ale rovnou té společnosti. Že to vyplním a najednou mi
mi vyskočí, že to je dražší. Kámo, tam mi vyskočilo, že bohužel tenky se zdražilo o 3,5 tisíc. Bože, co tohle je doprčit za finty? Ne, reálně. Vysvětlete mi v komentáři někdo, jak tohle to funguje, že vy si proklikáte se, že chcete letenky a najednou vám tam vyskočí, že zvýšili se kámo o plat na týden někoho skoro. Tak, co to je kámo za fintu doprčit? Tohle je fakt hrůza. Ale máme to už objednaný. Ale tenky stály 16 tisíc a budeme tam hoši 3 dny, jo. Hoši, jako by teď jenom pauzička, jo. Mě to fakt zajímá, i když si to dala přes Kiwi. Kámo, to je fakt tak drahý. Dobrý ještě pak je na ty letenky koukat přes anonymní okno, protože když tam, co jsem slyšel, když koukáte přes normální okno, tak oni jako vytipují ten termín, kdy chcete letět a můžou vám pak jako ty letenky zdražovat, což je jako hrozný. Koukej, já takhle dám vyhledat tady. Do Římu chtějí letět, ne? Kámo, tak co dělají? Jak 16 tisíc? Jak 16 tisíc? Jako kdyby si chtěli last minute, tak to je možná za to. Pondělí můžu letět a 22. se vrátím. Kámo, mám letenky za 1100. Kámo, co? Já to, kámo, kdo z nás tady jako teď nechápe, jakoby takhle. Ekonomka, jo? Příruční zavazadlo, ale to stačí mně to stačí, kámo, do Říma. To je prostě baťůžek normální, jakoby. Kámo, já jsem zatím všechny dovolený lítal s příručákem, kde jsem si zbalil všechny věci, jakoby, co potřebuju. Kámo, zrcadlovku, drona, mikrofony, prostě všechno full gear. Jako vždycky jsem měl trošku větší baťuže, že mě jako na letišti vyčapali, tak jako možná bych neprošel a musel si dát příplatkový zavazadlo, ale naštěstí nikdy nevyčapali. Ale nediskutujte na vlastní nebezpečí. 4 vlastně, ne? No nebo 4. Ve čtvrtek přiletíme, budeme tam celý pátek, sobotu a v neděli odpoledne zase vtyčíme oši os. A ještě musíme vybrat hotel, kámo. Yes. Za 5 dní vyrážíme. No a náš budget na ubytko by sem jako záleží, kámo. Záleží, že ještě, že v tomhle videu máme sponzora. Děkuju moc ještě jednou Revoltu, kámo, který celý ten trip zainvestuje. Zovo, ty poletíš po kolikátý vůbec? Takhle, tak jestli to investuje sponzor, tak chápu, že asi nehledali ekonomku. Ale tak ať se aspoň proletějí. Po třetí? Po třetí? Ty jsi jenom jednou letěl, jakože tam a zpátky někam. Nebo takhle, to ne, letěl jsem do Egypta a do Španělska. OK. Jakoby tam zpátky. Takže ty vlastně to bylo 4krát, ale jakoby rozumíš, ty poletím po třetí jako někam do nějaký destinace. Dáme výřivku. Výřivku, to je magor. Kámo, tady nic není s výřivkou. To si hodně. Kámo, a co tohle? Hej, tak tohle je divný, tady by se nechtěl být ubytovaný. Jako to je jako zvláštní, no. A koukej. Jak je to, že jsem manželskou postelí, ne? Kámo! S výřivkou to je úplně přizpůsobený pro dva. Ty magore, ubytem se tady. Hodně romantický pobyt, hoši. Dělej. Ty růžičky do ní. Hej, tak to je hodně festival. Plně vybavená koupelna. Kámo, hed jsem tady jednu noc? Tak můžeme klidně. Ne, ty magore. Ukaď tu výřivku. Tu, a to je dobrá, jako. Co je ta výřivka? To je ve stylu. To je docela ve stylu, viď? To je ano. Tu, a to stojí docela suše. Stojí to noc, stojí to 20 000 na 3 noci. Co hodně, ne? Jo, to jo, to je docela v centru. To je hoši taky kotela, vždycky, když dodám ubytka, tak prostě 2000 na noc max. Tady někde je to letiště, ne? Tady je někde to letiště, no. Tak tady si střihneme hnedka první noc. Co? Ještě bych se podíval na nějaký další. Ne, dělej, dáme tady první noc, kámo. Proto ty jde hned koupit, ty jo, Za 6K, to je ale moc. A doufám, že tam budou ty labutě do města. Kámo, tak to zarezervujeme, ne? To je dobrý. Že koukejte, co mi tady vyskočil, kámo, za moji OG fotku. Potvrď, že jsi to ty. Že takovouhle fotku mám na Airbnb, kámo. Hej, a tady, víš, tady jsem si v té době říkal, kámo, tak tady mi to sluší. To je hodně ta fotka. Přidám tam se, kámo, hodně kulatej, viď? Kámo, tam podle mě třeba o 20 kg víc jak teď, kámo. Že jo, taky mi přijde. No, že projíždíme, kámo, tady už mega dlouho ty hotely, jo. Můžete vidět, jaký čas, jaký byl předtím. A kámo, my jsme zjistili, že tam je Vatikán, což jakoby je prostě basic knowledge, ale já jsem to úplně zapomněl. Tak to už je další free video, co natočím, kámo. Navštívil jsem nejmenší město na světě, takže Vatikán je už nejmenší město na světě. Nejmenší stát, ale nemůžeme vůbec najít, kámo, poslední ubytka. No hoši, nakonec jsme se rozhodli, že asi vezmeme tady tohleto. 19 000 prodává na 2 noci, ale kámo, bude Jinak, když hledáte ubytka, hoši, tak strašně dobrý přesně Airbnb a Booking, že se tam dají jako cenově najít slušný ubytka, i ze snídaní třeba, nebo je all inclusive, že jo. tam velice chill. Hoši, to je v centru Říma, ale je tam bazén, kámo. Jo, vypadá to tam jak u babičky nějaký, že jo, jako vypadá to tak, že jo. Jako je takový starší, Ale hlavní je, kámo, že to je u centra prostě. A líbí se mi tam, že tam je bazén, jo. Tak bereme ten hoši, já se těším, až konečně pojedeme. Tak hoši, dneska je den D. Ani jsem nestihl zapojit mikrofon, ještě jak jsem unavený, protože jsme stávali jak 5:40 a 5:50 nám to teď jede tady Uber Tago. No tak snad to všechno stíháme, kámo. Budeme na letiště nějakých 1,5 hodiny před odletem, tak snad to všechno stihneme. Úspěšně jsme dorazili na letiště, jsme tady. Na Zovo, jak se těšíš, kámo? Mega, kámo. Já se fakt těším do toho letadla hlavně, ty jo, teďka. Fakt, hoši, Zovo tady úplně básní. Jo, a za mě ubytování moc nezáleží. Kámo, ty vole, taky tak to tak nějak trochu mám, že jakoby vesměs, jako když chceš procestovat tu zemi, jako nechceš být jenom na hotelu, tak samozřejmě chceš mít jakoby čistou postel, kámo, sprchu, ale to je jako všechno, co potřebuješ, víš co, stejně na tom ubytku.
užitku, jako většinu času nejseš, takže ty taky hledáme, kámo. Říkal, má ve stanu budeme cestovat třeba, nebo tak, po kempech, víš co, protože za to, kámo, necháš největší peníze na tom cestování za ty hotely. Takže tak, no, přesně. Ale zase jako, hele, chápu, jakoby nějaký dobrý hotel s all inclusive, kde ti dají dobrý jídlo, kámo, taky jsme byli a bomba. Se těšit do letadla. Já se těším na to, až přilítneme. Oši, v Česku je tady momentálně teď 11 stupňů. Teď je tady 6 hodin ráno a jak dorazíme do Itálie, tak tam dorazíme jak v 10 a tam už bude, kámo, 22 stupňů. Jako to bude Ty rozdíl. mladé, už tam bude 30 Nice. stupňů nic. Teď tady trošku mrznem, ty. Jo, kámo, dneska máme v Česku myslím nejvíc 21 a my tam budeme mít 30 duši. Každopádně tady tohle je celý můj equipment, co beru To bys já. taky dal. Jo, já mám prostě tady jeden bagel a samozřejmě mikrofony, s kterými teď točíme. Zovod, co si bereš ty, kámo? No, Baťušek, kámo. Šizovo má taky takhle bagel a to je všechno. A ještě poloprázdnej, ty. Přijdu jo. čáček, tak. Ty bylo docela jo, kámo. Jakož já to mám naloudovaný, jo. Já ani nemůžu ukázat všechno, co mám, nebo ukážu. Tady mám už třeba mobily na Idle streamování AirPody, to je jasný, víš co, do letadla, abych si mohl dát AirPody. No a pak tady, kámo, mám prostě nějaký oblečení, nějaký mršinky a vzal jsem si samozřejmě ještě i voňavku, to mám tady myslím. Jo, voňavka, kámo, tady je na vlasy, tady od La Roche-Posay, kámo, mám nějaké. To je velká voňavka, ne? Tomu vyhodí, že tam je jenom do 100 ml můžeš převážet, ne? A nebo možná to je 100 ml. Aby jsem prostě byl fresh a i tam, no. Protože já už jdu takhle na lehko, můžete vidět, že nemám ani mikinku, že mám aspoň bundičku, kámo. Já jsem připravený. Musím říct, že mi je docela kosa, ale já jsem to pak nechtěl, kámo, po celé Itálii nosit. No, Protože třeba první hotel, na který jedeme, tak my přilítneme v 10 dopoledne a na ten hotel můžeme až ve 4, jo, takže tam máme chodit, a když máme tam nějaký videjka, pokud tam mekáš třeba tak. Ty se dorazil. Tak já nás budu víc, jo. A co ty víš, kde? No, vůbec. Já se musím nějak zorientovat, ale musíme najít odlety. Protože já jsem takový tačka dnešní výletu. No. Já jako vím všechno, kámo. Ty už máš nalítáno prostě, no, nejsem jako Jsem zkušený. jako pár letěl. No, že jsme tady na chálce, Zovo, ukáž, jaký máš číslo? Ukáž to? Je to náhoda, je to náhoda. No ještě já jsem si dal úplnou mršinku, protože jsem v dietě, kámo. Já jsem si omeletu, nemohl jsem ani zajít, kolik to má kalorií, a Pepsi Light, ale omeletu schválně francouzskou, protože má jenom šunku a rajčata. Tak to já jsem myslím nasytnej, kámo. Já mám 2 bagety a 2 ajsíčko. Co? Ne. A 2 mini bagety. Nesedíme vedle sebe A už. to je, kámo, Rainer, ne? Rainer, podle sedaček. Nedáme ani korunu. Rainer. Tak jsme tady, Zovo. Dorazili jsme už do naší finální destinace. Můžete vidět, že jsme tady na letišti GB Pastine Aeroporto. Už jsem tady viděl La Policia, policejní vozy, což je vlastně z italského Brainrotu. Vlastně Brainrot je z Itálie, kámo. Takže my jsme už ve městě, nebo ve světě, nebo v zemi Brainrotu. No každopádně, Cože? my máme připravený takový hodně speciální ubytování. To bude hodně romantický. To jste vlastně viděli, kámo. To proč, jak jsem to co natáčel, ty. No tak tam, to romantický. No a už oni po nás chtěli, aby jsme poslali občanku. Já i Zovíček. Já jsem zvědavý, co na to řeknu, kámo, když nám přijdou 2 klutí občanky, no. Co si budou myslet, jo, u nás? To bude hodně Ty na ně, kámo, budou hodně divně koukat, to jako rozhodně, no. Jakože prostě takhle si jedou a nic. Každopádně, my jsme tady teď teda na letišti a my vůbec nevíme, co jakoby dělat, protože je 10 hodin dopoledne a tam ten hotel je až od 4 hodin odpoledne, takže za 6 hodin. A my máme 6 hodin času dělat, co chceme. To je nejhorší, no, jakoby takhle, když čekáš na ten hotel a hlavně, když máš jako přesně, kámo. Ještě má jako menší baťuška, když máš ty bubří baťohy, kámo, tak čekání na ten hotel, to je jako nejhorší, co může být, ty jo. Musíš vymýšlet, ty už bys nejradši se ubytoval, víš co, po tom letu si dal spršku a No, nevím, někam tady zabalíme už UV Index 5. Někam si půjdeme opálit, no. Můžete vidět, jak tady svítí, my už tady opalujeme takhle, jsme totiž úplně bílý, kámo. Ukaž tu kutej, Já ani nechci ukazovat. ty vokal takhle tady nejpáš, že jsi tak bílej. Tak to je dobře, ale ve skutečnosti jsem hodně, jo. Ale o toho jsme tady, abychom chytili bronz, abychom tady byli, jak tady jako točíš. To je 0,5, kámo, jsi tam víc pro celý. Že to, no, abychom tady splynuli s okolím, musíme mít to. já s kámo taky takhle vždycky točím, že to je úplně nejvíc, že můžeš narvat ten oblit, tu kameru úplně před držku a ono jak je to 0,5, tak to má takový vtipný záběr. Že teď jsme tady fakt hodně bílí. Profi. Říkám, ale to je ještě blíž. Takže posílejte to, kámo, pak do klipu, kde bude Zovíček, tady tuhle držku. Dělej! Hodně, to hodně. Rozhodli jsme se, že nepojedeme k moři nakonec. Chtěli jsme z letiště k moři, ale už ceny na Uberu i na různých aplikacích s taxíkem mi psali, že by to tam stálo 1000 až 2000 korun. Takže prostě bylo to variabilní. A jako jet za 2000 korun k moři a za 2000 zpátky. To jsem slyšel, že k moři se tam vyplatí jezdit vlakem, že mají v Římu hrozně dobře ty vlakový spoje udělaný. A že prostě za 3/4 hodinky jsi u moře a pohoďka, říkal kámoš, takže. To je prostě strašně moc, kámo. Za 4 kusy Takže nestojí. jsme se na to vykašlali a podívejte se, kde jsme už dorazili jsme tady na nějaký obří jezero, kámo. Jako není to vidět asi, jak je to velký. Tady by měla být nějaká sopka nebo tak. Měl by tady být nějaký šedý písek, jakoby, že to je nějaký vulkánský písek. No a teď se jdeme opalovat, to je UV Index 8. Tak To jsem zvědavý, no, ty co tam naštíví, ty Řím mě jako taky lákal. tady pošlem. Ty jsi spálit, jo, nemám ani krém, ty jo. Kámo, ani, hoši, kámo, my jsme si brali jen, my skoro nic nemáme, jako jo. A vlastně my se, nemáte ani plavky já nemám vlastně. plavky, Zovíček mi půjčí nějaký kraťasy. Nemáme kámo deku, ručník, nemáme ani na opalování věci, ale tak jakoby, hele, jsme trošičku
trošičku opálený, tak se to trošičku aspoň pomůže. No a nejhorší je už je pak, jak se dostaneme zpátky, protože jsme teď 20 minut za letištěm, tak aby se vůbec jezdili taxíky. Jo, ale musím říct, že to jako vypadá hezky prostě, víš co. Ukáž, jak jako... jsme přijeli, tyjo, tam ten kopec bychom museli víc, jo, tam ty baráky Jo, až jak tam vidíte ty baráky, tak tady odsud to jede až tam, kámo. Hej, na té kameře to nevypadá tak šíleně, ale reálně to je hodně velký kopec, kámo. Jako podle mě třeba tohle mě tam to je velký jak Sněžka, kámo, ten kopec. Tak jo, jsme u vody, podívejte se, kam jsme to dotáhli normálně. Bože, úplně na rando jsme prostě jeli, kámo, k nejbližší vodě, co tady byla. No a podívejte se, jaký je tady písek, hoši. Takovýhle písek, kámo, to je nějaký ten vulkanický, jo, takže. Hustý. Jo, že tam je nuda pláž, takže jdeme pryč. Nebojte, nic jsem nenatočil. Ne, kámoši, mě spadl magnet od mikrofonu do písku, To se mi taky kámo. stalo. No to OK. Něco podobného. No, tak to je cool, kámo, to prostě to tak nesundáš, to pak musím udělat to. To je hodně těžko sundat. Jo, že to je magnetický, že nějaký ty kamery jsou zmagnetizovaný, no to je jedno, to pak očistí. No každopádně dorazíme se tady k vodě a jdu vyzkoušet, tak to je studený, no. Naštěstí se tady opalovat, no je UV index 8, nějaký 25 stupňů, tak ukaž. Tak co? No, tak jako je to docela studený. To je docela dost, kámo. Jako je to studený, jako když půjdeš do vany a dáš si tam studenou vodu. Až Že ne takhle. úplně ledovou, ale jako studenou, no. A tak jako, hele, kam jak jsem do toho vešel, tak najednou mi není vůbec už teplo. Ukáž, Je taky si zahnout. úplně zima. No, ale jako v pohodě, to No, tak počkej, až půjdeš sem, kámo, to jsem zvědavý. Já ten background vypadá dobře takhle. Takže borci, sem nás zavedla šipka, kámo. Ale to je fakt hustý, jako upřímně. Jako když si to takhle jo. vezmeš, kámo, že tady jsme kvůli tomu, že jsme hodili šipku prostě nějaký místo. A pak jsme hodně nalezli, crazy, že si řekli, já nevím, tak pojedeme, kámo, tady někam prostě k vodě. Podívej, jak to tady vypadá. Dokonce to tady i palmy a tak, jako je to tady docela hezký. Našli jsme pláž zadarmo, tohle je vona, do Není tady baga. moc lidí. Jdem se opalovat a koupat. Tak po opalovačce hoši jsme si tady dali v místní restauraci gelato, což je tradiční, řekni to, co to je. Italská zmrzna, prostě taková speciální, ne? Že tady je sorbet, ale já jsem řekl, že chci gelato. okay. Každopádně hoši, my tady máme teď jezdili, kámo, s Porschema, Ferrari, kámo. A hoši, co je nejhorší, je to, že mě se konečně po měsíci vrátila korveta z výfuků. A hned za 12 hodin po tom, co jsem přijel do Prahy s tou korvetou, tak jsme letěli, kámo, jsem do Itálie. Takže já tady jsem, vidím nějaký auto, co má zvuky, kámo, co je hezký. A si říkám, kámo, by jsem super projel. Takže se trošku těším domů, tu. No a co tady jste, kámo? Tak si to ochutná, teda, když tady mluvil, je to docela dobrý, to je. Kolik mu dáš? Do potky, jakož takhle, když je fakt teplo, tak to hezky sladí. Tak jako 7, 8. OK, a tady mám už kokonat příchuť. Schválně už. Chutná to fakt jinak jak normální zmrzlina, nebo stejně? Je to hodně kokosový. Jo? A Je ty to máš fakt... ten vršek hodně posypaný. Já jsem měl spíš tu dolní část. A že ta zmrzlina je fakt jakoby, že má velkou chuť, což je dobrý. Dodávám tomu tak 8,5 z 10, dlouho jsem neměl zmrzlinu, protože jsem v dietě. A tady to dodám už. Venku je skoro 30 stupňů, tak jsme se museli trošku osvěžit. Odjeli Zmrzka v jsme létě je potřeba. z toho jídla, jak jsme tam byli, hoši. No a teď se nacházíme asi 5 minut pěšky od toho našeho romantického ubytování a za 10 minut tam už budeme moct oficiálně jít, protože bude check-in a my mezi tím se jdeme tady nakoupit do tohohle obchodu italského. Máme nakoupeno, borci, můžete vidět, jsme si koupili, hele, prostě řekl jsem si, kámo, když mám takovýhle ubytko s výřivkou, tak jsem koupil takovýhle donuty. Prostě řekl jsem, kámo, tak co, no, jsem sice v dietě, chci být prostě hubenej, víš co, a tak, což se mi jakoby daří, protože vidím, že hubnu prostě, ale kámo, byly tam věci, které jsem jako nedokázal odmítnout, jo. Už má formu, jsem to viděl, no. Nějaký takovýhle věci, tyhle buchtičky vláčný, kámo. Tak jsem si řekl, že tam pošlem dneska, když máme přece jenom ten pokoj, ten k tomu úplně vybízí. Každopádně jsme se spálili, nevím, jestli to je vidět, jo. A tady jsem úplně takový červený. Možná i tady vzadu jsem červený, nevím, jak je to vidět, když to porovnáš s mojí normální kůží. No, takže jsme se spálili, kámo, protože tam je UV index 8 a to jsme tam byli třeba na sluníčku tak 40 minut až hodinu, jo. Takže už fakt použijte různé opalovací krémy, SPF tak. Já jsem si ho koupil, protože nechci být úplně spálený, kámo, tady to nějak fungovat. No a my teďkom půjdeme do toho hotelu, který se nachází právě tady za mnou v té budově, ale hoši z tohohle budeme točit samostatný video na kanále Dodo 2. Pokud nevíte, mám spoustu dalších kanálů Dodo hraje, kde točím Roblox, Vám neukážu hotel. a různý takovýhle hry. Pak mám Dodo reakce, kde točím reakce, pak mám Dodo extra, kam A já dávám trošku z hlavně toho podojit věci ze content. streamu a nějaký IRL content, prostě co mě napadne. Pak Dodo 2, Aha, kam to dávám dáme. prostě hry, Pokémony a taky nějaký IRL content, co mě napadne. No a tady tohle videjko bude buď to na kanále Dodo 2 nebo Dodo extra. Ještě uvidíme, už dejte odběr na oba, sledujte oba kanály, protože dohromady vydám každý den video. No a my jdeme do toho hotelu. Tak úspěšně jsme přežili první noc v Itálii, jo, teďkon tady zase klasicky, ne bezděláci, kámo. Hoši, normálně, jakoby, pojďte se, jo, vypadá to tady nějak takhle, jako z toho asi nepoznáte, kde se nacházíme, jo, ale abych byl zcela transparentní, kámo, tak my prostě teď jsme v nějaký úplně vesnici, kámo, že není úplně Řím, my jsme tady chodili večer, tady prostě byli samý starší lidi, 40 plus, jako a tak, vůbec jsme tady nepotkali žádný, kámo, mlaďase, jo, vůbec. Tak on bude Řím, že jo, hrozně roztahaný, takže pokud nebudeš jako v tom centru, kde to žije, tak to bude podle mě přesně jako na kraji Prahy, že jo, prostě
ještě větší, ty voho, takže. Nic se tady nedá dělat, kámo, jsou tady nějaký obchody, prostě nějaký pofidérní a prostě byty a tak. Každopádně my teďkon pojedeme do dalšího hotelu, který už je teda v centru, měl by tam být i bazén a ten vám v tomhle videu i ukážu, OK? Takže jsem zvědavý a doufám, že bude dobrý. Dorazili jsme na naše druhé ubytování, který vám už tady můžu ukázat a borci, jako když jsme sem vešli, kámo, tady to úplně vonilo bombonkama, že Zovo? Hoši, tohle to byl nejvonavější příchod na hotel, ty jsi jako zažil, jo? Noc tady, kámo, hoši, já se omlouvám, ale jak v tomhle videu je sponzor, tak jsem úplně neřešil lové, tak jsem to objednával prostě a pak jsem si uvědomil, že jedna noc tady stojí 10 000. Ale jakoby, když to sponzor, tak přesně. Ale to bude kámo úplně hodně luxusní, to jsem zvědavý. A hlavně to centrum, že to bude dělat jakoby tu cenu hlavně, že to je v centru Říma. 10 000 stálo tohle ubytování na 2 noci. Jo, moc jsem to neřešil, kámo, ale zaujalo mě tady nejvíc to, že to je v centru, že jo, a tady je bazén, který si ukážeme, tady na něj i výhled. Každopádně pojďte se, jak je tady úplně obrovský. Reálně tady může být třeba 5 lidí, jo, když se podíváš. A tady máme ještě takový konferenční stůl pro 4. Tady máme už i kuchyňku, takže by se tady můžeme uvařit různé věci, kámo. Hej, Zovo, nechtěl bys tady natočit nějaký vařící video? No, to dneska můžeme dělat italskou pizzu, tyjo. Italskou pizzu v Itálii, kámo, dělej, jenom to je jedno, ten mágor, kámo. No něco vymyslím, že se tady budeme dělat, jako je tady a to to bylo dobrý natočit, kámo. Už máme tady příbory, no jasně, jsou tady příbory, ale jako já tady tohle se třeba nemám moc rád, já se bojím, že bude špatně umytý a tak, abych si to ještě pořádně přemil, jo. No jinak tady máme, huši, kámo, tohle je úplně jak v nějakém paláci. Tohle má úplně takový palácovský vibe. Ty jsi jak prezident, ty tady. Docela jo. Kámo, koukej, já teď záchod, ty bohu. Kámo, to je úplně milion věcí. Já mám úplně ale jako čekal bych víc možná za těch 10 000 na noc, Zoši. ADHD, kámo, koukej, tady tohle, tady nějaká mršinka, tady je furt něco. Zadarmo věci, kámo, skleničky, tady nějaký kit, co tohle, kámo, zadarmo body lotion, to je možná tělový krém. Hej, to bude dobrý na to, jak jsme teď trošku spálení od sluníčka, tak. No, takže tady tohle je náš záchod, no a tady dáme, pánové, postel, kde se to všechno bude dít. Tím myslím jenom spánek, nic jiného, samozřejmě. Máme tady slippers i. Kámo, manželský postele nejsou moc ve stylu, no, ty voho, škoda, ale tak co se dá dělat. To přežou, kluci. Jeden ty voho, budu spát takhle, že se prohodí, že budu mít hlavu na druhé straně a nohy k sobě. Jsme nemohli chodit. No a tady je dokonce výhled na náš bazén, už se ujte. Takže tam je bazén, kámo, který je k tomuhle hotelu. A to je důvod i proč jsem šel do tohohle hotelu, protože jsme v centru Říma a je tady bazén, kámo, to je prostě bez stylu. No a kámo, co je hustý? Kámo, koukej na ten klíč, cože? Krása. Dobrý, ne? No a tady tohle je, kámo, jakoby nějaký hotel, že tady asi lidi normálně jsou třeba týden, protože tady máš i laundry bag, že to si dáš oblečení, ti to vyperou. No, že tady i perou oblečení. Jako tohle je asi takový luxusnější hotel, nebo? Jako já nevím. Jako když jsme dělali ty okolní za tu cenu by měl být. Hodně, jako možná jo, no. No a my teď nevíme, co máme přesně v plánu, tak to vymyslíme a pojďme něco dělat. No a našli jsme ještě, že tady je normálně balkon, co víte? Otevři to, dělej. Jo. To rozbije, je to? Tam dole se to nějak zasekává. To taky otevřem. Dvojitý dveře. To jo, no. Tady jsou všude dvojitý dveře. A jsme tady, hoši. Tady jsme na balkóně a tady tohle je výhled, no, jako výhled takový v midu. Prostě do ulice tady. Ale jo, jako musím říct, že ubytko dobrý, jako ještě se podíváme na ten bazén, tak ten mě zajímá. Ale jako bejt tady třeba týden, tak jako to je docela fajn, jak je to hodně prostorný. A jsme tady můžeme být sami, kterým jsme se báli svůj život, jo. Ne jako to minulé ubytování. Vydali jsme se z hotelu teďko na jídlo. Budeme ochutat tady místní pizzu nějaká, která se prodává jako normálně na ulici, taková pouliční pizza. Ale dobrá, má být doši hodně dobrá, je hodně dobře rejtěná. Každopádně podívejte se, jak tady vypadá, kámo, tady to je fakt hezký, tohle máme kousek za hotelem. A dokonce tady máme i kamarády, koukejte na ně. Co? Tady dokonce i želva, kámo. No a my jdeme, pokračujeme dál. Hej, už tady dělají zvuky, kámo. Ještě video. Tak už je právě tady jsme na tom hotelovém bazénu. Myslím si, že docela ve stylu. A nikdo tam není, to je hodně dobrý, jako ty voho zás, jako hodně dobrý. Jakože je to tady úplně prázdný, tady jsou lehátka a tak. Takže jako tenhle hotel byl Burzatylove, přímo uprostřed Říma a takhle tady jako mini koupaliště. Ale voda podle mě bude ledová. Tak uvidíme. Dneska jsme byli ve Vatikánu ještě po koupačce. No a byli jsme tady nakoupit hoši, protože zapnu stream, protože streamu každý den, jo, takže musím vymýšlet content, co tady v Itálii dělat a tak. Dneska jsme nestihli památky, chtěli jsme se jí podívat ke Koloseu. A to jsme nestihli, protože jsme točili nějaký videjka a tak, takže tam půjdeme podívat až zítra. No a dneska nás napadlo, když jsme byli v obchodě společně se Zovíčkem, že bychom mohli na streamu udělat hoši špagety, italský špagety, takže máme protlak, nějakou zeleninu, úplně všechno, co na špagety je potřeba. Podívejte se, jak tady čujeme, jak bezděláci, kámo, že reálně. To je úplně nejvíc špínácký výlet, kámo. My tady furt nikdy jsme prostě úplně uprostřed ničeho, no. Každopádně máme objednaný tágo a pojedeme na hotel. Já tam zapnu stream a půjdeme vařit špagety. Tak nakonec vypadá náš nákup takhle, hoši. Monster a ve zase stylu. klasicky jsme tady úplně jak bezděláci, kámo. Na autobusový zastávce, prostě úplně někde random, kámo. No a máme objednaný tágo, pojedeme domů a pak na ten počus.
Dneska máme fočus, poslední den tady v Římě. Momentálně Co máme to nějaké Koloseum? 3 hodiny odpoledne a za chvíli nám poletí letadlo. Ano, hej, Bro. rádi jsme tady stihli fakt strašně moc věcí. Na to, že jsem tady dohromady asi 12 videí, kámo. Jo, streamoval jsem tady, to je asi dobrý, streamu kámo. budou vznikat videa, Byla kámo, hustle třeba dovolená. dneska jsem nalítnul na nějaký scam, pak prostě jsme koupili nějakou prošlou kolu a něco, kámo, furt se něco dělo, takže rozhodně sledujte mý ostatní kanály. No a tady tohle je pro tohle videjko všechno, kámo. Prostě vzal kámo jako hezky do Itálie. je Zoši. Děkuju Revolutu za to, že nás sem vzal. Link na Revolut máte dole v popisku, takže se ho můžete stáhnout. Já jsem ho celou dobu tady používal, aby jsem si mohl převádět peníze za dobrý kurzy a tak dále. Dejte like s odběrem a mějte se, hoši. Čus. Čus. Napojte se, kámo, jaký knírek mi tady narost, Zoši. Jo, normálně jsem se tady nevolil, kámo. Kámo, like, odběr se tím, že nemám hoši, ale ty byli jsme skemnutý, hoši, byli jsme skemnutý, žádný Koloseum, ale běžte mu dát like, odběr. A rád, že máte, hoši. Pěkný videjko, ale čekal jsem, že trošku i cestování, že nám z toho Římu něco ukáže a že mě hezky třeba namotivuje ten Řím navštívit a ukáže něco hezkýho, no. Každopádně, bohužel, no. nevadí, ale pěkný videjko. Dejte odběr, like, přijďte na stream, těším se na vás. Čus.